Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. Dobrý den, v dnešním videu bych se chtěl podívat na zajímavé téma, na článek, co se týká jednoho analytika, jelikož současná situace není úplně lichotivá a mnoho z nás zaznamenali veliké poklesy, co se týká celkového portfolia nebo i jednotlivých společností. Možná někdo z vás má i nebo měl v portfoliu banky, které vyklesaly opravdu hodně, případně zbankrotovaly, nebo i jiné typy společností, které velice pěkně vyklesaly. Opravdu mnoho společností už je na zajímavých úrovních. Já opravdu více společností sleduji, jsem se o tom zmiňoval nebo zmiňuji se o tom pravidelně ve svých updatech, co se týká svých portfolií. A v dnešním videu se podíváme na zajímavý článek, co se týká nejlepších defenzivních akcí ke koupi v současné době, protože v současné době nějaké společnosti, které by měly být defenzivní, nebo tedy by měly být obrany schopné při současné situaci, měly by tedy klesat méně nebo se držet na svých úrovních, je opravdu málo a je dobré minimálně se o ně začít zajímat, aby naše portfolio bylo více diverzifikováno a nebylo například tak rizikové, jako máme třeba doposud, nebo případně jako někteří z nás mají některé rizikovější společnosti, které například ještě nemají zisky a čekáme tedy zisky až v budoucnu. Vidíme tam zajímavou možnost, co se týká rozvoje do budoucnosti. Myslím si, že rozhodně to bude zajímavé, věřím, že mnoho společností budete znát, možná máte i tyto společnosti ve svém portfoliu. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme se podívat na námi už známou stránku Kiplingers, kde se podíváme na tento článek nejlepší defenzivní akcie v současné době ke koupi. Investoři se v současné době obávají o finanční sektor a ekonomiku, ale tyto nejlepší defenzivní akcie mají rysy a verze právě k riziku a k poklesům, které mohou pomoci uklidnit tyto obavy a minimálně zlepšit nebo sklidnit naše portfolio, pokud máme například portfolio o něco více rizikovější. Já například i v současné době hledám a sleduji i finanční sektor, protože si myslím, že některé společnosti nám opravdu klesají velice pěkně. Myslím si, že jsou tam zajímavé možnosti na nejenom sledování, ale případně i nakoupy. Samozřejmě toto video není investiční doporučení, jsou to pouze moje názory na dané společnosti. Když jsem se ale díval, tak dokonce i Warren Buffett někdy levněji, ale i dráže, než jsou současných cen, například u společnosti finanční sektor Bank of America nakupoval dokonce i na úrovních 28, 29 dolarů, někdy dokonce i 30, 40, ještě před krizí 2007, 2008, potom je odprodal, potom vlastně jim pomáhal, takže nakoupil levně, ale i mírně, když se podíváte na stránku Datanoma, přikupoval dokonce kolem cen 27, 28 a potom dokonce až 29, 30 dolarů, takže teď můžete mít i zajímavé slevy, co se týká porovnání Warrena Buffetta. My se teďka půjdeme podívat na 6 zajímavých defenzivních společností, které nám nabízí právě tento článek a daný analytik. Takže jdeme na to. Jdeme na první společnost, kterou je společnost Wendy's. Tržní kapitalizace pouze 4,4 miliardy, dividendový výnos skoro 5%. Wendy's je druhý největší řetězec restaurací rychlého občerstvení v USA a třetí největší na světě. K 1. lednu 2023 má po celém světě přes 7 000 restaurací, z nich většina je v USA. Většina z nich jsou vlastně franchízou, 93,3% obchodů v USA vlastní 217 franchízantů a 98,9% mezinárodní společnost QRS vlastní 106 franchízových vlastně skupin. Jak tato společnost vypadá, co se týká
zajímavých fundamentálních ukazatelů, takže takto vypadá současná cena $21. Když se podíváme na dlouhodobý graf, tak vlastně jsme na úrovních přibližně stejných jako v roce 2020, kolem $21. Když se podíváme na základní fundamentální ukazatele, jako jsou PE, tak vidíme hodnota PE současná 26, což mi přijde upřímně u této společnosti vysoké, má tedy klesnout na hodnotu 19, i tak mi to přijde tedy vysoké, ale jak víme, tak mnoho právě defenzivních společností mají i vyšší fundamentální ukazatele jako PE, protože jsou právě stabilní a investoři jsou ochotní za ně zaplatit více. Bohužel, co se mi tu nelíbí, je vysoké zadlužení u této společnosti, výplatní poměr 60%, což je rozhodně dobré, hledáme výplatní poměr kolem 50, lépe pod 50%. Hodnota PEG je vysoká, price to sales je dobré, price to book je vysoké, price to cash flow je taky dobré. Další druhou společností je společnost, technologická společnost Microsoft, tržní hodnota $2.07 bilionu, dividendový výnos 1%. Microsoft nemusím představovat, je to významná nebo jedna z největších softwarových společností a opravdu má opravdu mnoho segmentů svého podnikání, do kterých je tedy navázán nebo který tedy provádí operační systémy, cloudy, hry, umělá inteligence, teďka vlastně nově chtějí implementovat a aplikační software. Microsoft existuje od roku 1975 a tuto společnost mám i já ve svém portfoliu a i jsem ho vlastně na začátku roku 2023 přikupoval. Je to jedna z mých nejoblíbenějších společností. Jak to s ním v současné době vypadá? Cena kolem $281. Když se podíváme na graf dlouhodobý, tak vidíme, že maxima právě na konci roku 2022 kolem $336, teď jsme na 280, teď nám to pěkně poskočilo. Když se podíváme na fundamentální ukazatele PE 31, forward PE 26, což je vlastně podobné jako u Wendy. Forwardové oni tedy očekávají u Wendy 19, ale společnost Microsoft rozhodně má větší růstový potenciál, co se týká jejich tržeb. Když se podíváme na zadlužení, to je skvělé, tam je nízké, výplatní poměr pouze 28%, což je taky skvělé, PEG nad 2, price to sales, price to bohužel vysoké, price to cash flow taktéž vysoké. Další společností je společnost ze sektoru farmacie, taky mám ve svém portfoliu i jsem ji nakupoval, buď na začátku roku 2023 nebo na konci roku 2022 společnost Pfizer, tržní kapitalizace 220, skoro $7 miliard, dividendový výnos v současné době 4%, což mi přijde opravdu velice pěkné a kolem té ceny $40, dokonce jsme byli i pod $40, mi přijde cena opravdu zajímavá. Pfizer je diverzifikovaná farmaceutická společnost, která nabízí léky a vakcíny v širokém spektru terapeutických oblastí. Společnost Pfizer má silný základ různých léků, které svým akcionářům vytvářejí silné peněžní toky. Nejenom, že vlastně své léky a je vlastně prodejcem léku, ale je dobré, že mají i výzkum a léky vlastně nově i vytvářejí. Jak to s touto společností vypadá v současné době? V současné době vidíme vyklesání z úrovní kolem $54, kdy mi prostě přišla drahá. Jsem rád, že to vyklesalo. Dokonce jsme byli i právě na úrovních kolem hranice $39. Teď jsme na $40-41. Když se podíváme na dlouhodobý graf, tak jsme právě pěkně vyklesali. Se podíváme na úrovně z roku 2020, z úrovně roku 2019, tak jsme vlastně na těch úrovních, což mi přijde zajímavé, že jsme vlastně se dostali na tyto úrovně. Ano, je pravda, že prostě vakcíny na COVID už nejsou v kurzu a možná už se prostě nebudou ani používat, možná trošičku. Ano, ale i tak si myslím, že stále tato společnost je na tom rozhodně lépe, než byla v období před COVIDem. Když se podíváme na základní fundamentální ukazatele, PE současné 7 má se zvednout na hodnotu 11, i tak stále velice pěkné, nízké.
Zadlužení nízké, výplatní poměr pouze 29%, PEG tu bohužel není, Past to Sales, Price to Book dobré do 3, Price to Cash Flow taky vypadá velice dobře. Takže myslím si, že u této společnosti jsou ty fundamentální ukazatele v pořádku. Další společností, opět ze sektoru hodně defenzivního, je společnost Coca-Cola, kde si bohužel myslím, že je stejně jako společnost Pepsi, rád bych přikoupil vynikající společnosti, upřímně více bych nakoupil raději Pepsi, ale jsou podle mě na vysokých úrovních, na to se ale ještě podíváme. Coca-Cola, tržní kapitalizace 259 miliard, dividendový výnos aspoň 3% hrubý, což je dobře. Coca-Cola je známá jako nápojová společnost, která dlouhodobě produkuje trvale rostoucí zisky, peněžní toky a dividendy. Coca-Cola navíc odkupuje akcie nad rámec svých částek, které vydává i zaměstnancům. To také pomáhá zvýšit její zisky a dividendy na akci, což je rozhodně skvělé. Když se půjdeme na fundamentální ukazatele, ale první na cenu, jsme na nějakých 61 dolarech, trošičku nám vyklesala z 65, když se ale podíváme na dlouhodobý graf, jsme prostě nahoře, vlastně období covidu byla cena kolem 55-56, tam bych byl rád, kdyby jsme se podívali, uvidíme, možná se tam ani nepodíváme, na začátku roku 2023 jsme tam byli 55-54, když se podíváme na fundamentální ukazatele, současná hodnota PE 27, když se podíváme na Microsoft, který roste prostě více než Coca-Cola, která roste jenom tak 2-3%, Microsoft kolem 10%, 31 v porovnání s 27, no 28, tak si myslím, že je jasné, kterou společnost bychom si měli vlastně vybrat při aktuálních cenách. Forward dobře, 21 nebo 22, ale Microsoft má být 26, což je stále pouze jenom o 4 více. Zadlužení je o něco vyšší, ale je to prostě stabilní společnost, pro velká značka, takže tady si myslím si, že to není problém. Výplatní poměr už je bohužel vyšší, 79%, PEG je vysoký, price to sales, price to book vysoké, price to cash flow bohužel vysoké. Další společnosti, tentokrát společnosti ze sektoru energetiky, společnost ExxonMobil, kterou mám opravdu malým zastoupením ve svém portfoliu, jestli pouze jedním nákupem 50 dolarů nebo dvakrát 50, tedy 100 dolarů, nejsem si jist. Tržní kapitalizace 421 miliard dolarů, dividendový výnos 3,5%. Upřímně si myslím, že v současné době kupovat tyto společnosti, možná opravdu Warren Buffett ví, co dělá, co se týká společnosti nákupu Occidental Petroleum. Já si myslím, že tyto společnosti už jsou bohužel na vysokých úrovních, takže nepřikupuji, mám ve svém portfoliu, protože je tam velice pěkná dividenda a dívám se teďka po jiných společnostech, které mi přijdou zajímavější, které vyklesaly, právě například sektor farmacie, finanční sektor, REIT, dívám se i na REIT společnosti a tak dále. ExxonMobil je jednou z největších ropných a plynárenských společností na světě. Její tržby v loňském roce přesáhly 400 miliard dolarů, což je téměř o 45% více než v roce 2021. Tato společnost má dlouhou historii, solidní značku a je v podstatě dojnou krávou na dividendy. Řidiči navíc budou ještě nějakou dobu potřebovat ropné a plynné produkty navzdory přechodu na elektrická vozidla. Upřímně si to myslím taky, že ano, sice budeme přecházet na tu elektromobilitu postupně, ale zatím to nevypadá tak žhavě, že by opravdu tak rychle jsme se na tu elektromobilitu prostě překlopili, protože ty elektromobily jsou prostě stále hodně drahé, takže myslím si, že dlouho se bude ještě jezdit, co se týká spalovacích motorů v Evropské unii, možná budeme to mít dříve prostě elektromobilitu, bude to horší, ale Amerika ano, chce jít tou cestou, ale zatím tam nejsou žádné plány, kdy se prostě skončí se spalovací motory a tak dále v Číně a dalších zemích, bohužel jenom Evropská unie prostě to žene. Jak to vypadá ExxonMobil, současná cena nějakých 104 dolarů, dlouhodobý graf, vidím, že jsme opravdu vysoko, v období roku 2019-2020 cena kolem 72 dolarů,
Když se podíváme na fundamentální ukazatele PE 8, forward PE 10, zadlužení nízké, výplatní poměr pouze 20%, což je skvělé. Tato společnost taky chce jít cestou obnovitelných zdrojů, co jsem si tedy o ní zjišťoval, ale i další společnosti jako Chevron a Occidental Petroleum. Když se podíváme na hodnotu PEG, ta je skvělá, hodně nízká. Price to sales, price to book taky velice pěkné, nízké. Price to cash flow velice pěkné do 15. Poslední společností z tohoto defenzivního seznamu je technologická společnost Oracle. Tržní hodnota 237 miliard dolarů, dividendový výnos 1,8%. Oracle, významná společnost zabývající se cloudovým softwarem a službami, která nabízí produkty pro plánování podnikových zdrojů a řízení výkonnosti podniku. Společnost nedávno oznámila, že její tržby vzrostly meziročně o 18% amerických dolarech a o 21% v konstantní měně na 12,4 miliard dolarů. Společnost je navíc extrémně zisková a vyplácí pěknou dividendu, zejména u technologických akcí spolu se zpětným odkupem jejich akcí. Když se podíváme na její cenu kolem 88 dolarů, když se podíváme na dlouhodobý graf, taky nám vyklesala z těch maxim konce roku 2022 nějakých 96-97 dolarů. Myslím si, že tady, kdo nakoupil za 60-61, tak může být rozhodně spokojený. Hodnota PE 29, zajímavá je hodnota forwardového PE 16, což už vůbec nevypadá špatně. Zadlužení tady bohužel nevidíme, to je tady v podstatě nulové, výplatní poměr 41%, což je v pořádku. PEG je bohužel vysoký, price to sales vysoké, price to cash flow bohužel vysoké. To je tedy z dnešního videa všechno. Podívali jsme se na zajímavý tip na defenzivní akcie k možnému minimálně sledování do našeho portfolia. Já některé z těchto společností vlastním, jako je společnost Microsoft, Pfizer, Coca-Cola, ExxonMobil, i když Coca-Colu mám ve větším množství nějakých stovek dolarů. ExxonMobil opravdu velice malé zastoupení. I Coca-Cola se teďka snižuje, protože ji nepřikupují, ale rozhodně je to skvělá společnost. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit nějakou symbolickou částkou, tak dole pod videem mám číslo účtu, kde mě můžete podpořit. Těm z vás, kteří už mě podpořili, moc krát děkuji. Můžete se také připojit do členské skupiny, co se týká YouTube, kde přidávám dopředu videa, až se tam teda přidáte, uvidím vás tam, tak tam ty videa postupně přidám, co se týká výpočtu vnitřních hodnot, ale i další videa. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co v současné době děláte vy, zda jste něco zajímavého nakoupili, například jednu z těchto šesti společností, případně zda znáte nějaké další zajímavé defenzivní společnosti, tak je rozhodně napište dole pod video do komentáře. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tedy hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.